Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u další prasárny. Ano, vím, že máme teda jeden pátek bez prasárny, proto to teďka jdeme napravit. No a jelikož se vám líbila strašně moc bitva s GVčkem, tak další taková prasárnička je samozřejmě T-92. Je to dělo, je to kalibr jako hovado. Lítá to tam brutálně, máme teda 240 mm a když vás to praští, tak vás to fakt prostě jako bouchne. Je pravda, že já jsem teda vlastnil T-92, ale dlouho předtím jsem jezdil s M-53, protože mi přišla zábavnější. Dobře, nedávali jste takovou pumpáž, ale nabíjeli jste rychlejš, měli jste větší možnost rozptylu toho děla, no, protože vlastně to mělo otočnou věž, M53, tohle je opravdu... Ale zase, když tam fakt něco jako dokážete jako hitnout, třeba jako Leoparda, kterýho samozřejmě, kterýho tady úplně cítí, no teď se ta slina, že jo, prostě, ale tady vzadu, sviť sluníčko, sviť kamaráde, ne, my potřebujeme, jo, hele, on se ještě naspotí od té E50, necháváme dotáhnout, letí, připrav se, a kurňa! 1229! Tak jo. Jako do papírovýho ty vole, takovou mošnu, co dostal. No, naše E50 teda jako tento tam poslal taky úplně jako nemilosrdně. Ale tam v Leopardovi se jednoznačně sbírají zuby. Tam je to jasný. Tak tady uvidíme, kolik dáme do Eky, ale jsou tam dvě vedle sebe. Možná, hele, jede tam i ta 60. Takže jako šoupnout to mezi ně. Ty vole, každý mu dá třeba po pěti bábě. Pojď, hele. Ale i tak, hele, ale tam si myslím, že toho bylo víc, co všechno jako dostalo nakrmeno. Takže jo. Já si teda nepamatuju, kolik mělo to 60. ale to další ekilo, který bylo zasnutý. Tam si myslím, že tam to jako cákalo. Tam to bylo pěkný. Tak to jako rovnoměrně jako poděleno, že jo. Ale mně to přijde prostě, že jo, nabíjíte skoro 40 vteřin, mám takovej dojem, nenabíjíte fakt jako dlouho. A mě to úplně za to nestálo, já jsem asi neměl štěstí na to dávat nějaký fakt mošny, přišlo mi, že dávám za 5 kilo furt, což ve finále jako nemusí být špatně, ale to jsem dával i z M53 a nabíjela mi o dost rychleji, že jo. Tak hele, ekila by to a teď zase by to chtělo přesně mezi ně to tam pustit. Vyčkáváme, teď to tam přelítne. 428 a 423. Ty vole, hned tam prostě jako ti takhle jako pásne necelých 900. To je krásný, ne? To je takhle jako hezký, že jo. Ty vole, chudák, ty ekila, myslím, že včetně, že jo. No tak ty musí nadávat, jako si mě vlastně ještě s tou 277, že jo. Já bych tam teda jako špačkoval úplně neskutečně. Já bych byl nasraný, hrozně. Já bych pěnil. No. Ale tam furt stále zádu stojí ten Leopard, protože když jsme viděli, tak 60, naše 60. dostalo a muselo dostat od toho Leoparda zákonitě. Tak označujeme, hele, to se mi líbí zase na jednu stranu. I když koukáme na tu prasárničku a je to prostě Artina, což prostě víme, dáme nebo nedáme? 4 čenta. Otázka, jestli tam třeba ještě někde poblíž. OK, Light ho dodělal. Tak to se samozřejmě cení. No a ten Leopard teda s pár hápkama, tak už tam teda byl vyzmizíkovaný. Ale stále jsou tam teda ty dvě Ekila, 60. s tím samozřejmě musíme počítat. Kontrolujeme i levou stranu. Tak hele, STVáček přijíždí, Ekilo to celý objelo, koukej. Už nechtěl být ten, který bude dostávat po hubě tam. Bude dostávat po hubě tady, že jo. A další Leopard, ale ještě máme relativně dost. 3, 2, 1, tak, to je takový, to je jako, OK, je po něm, teď v tohle by byl člověk jako naštvaný, že když si třeba řekneš, no, on má něco přes kilo, tak já ho stejně jako plácnu a on by ho někdo vypnul, jo. Tak hele, tady je ten STBáček, nějak pěkně, ty vole, ten kaďák, tam by to spadlo, kamaráde. Pojď, hele, připrav se na něj. Jo, hele! 1229! Krásně si na něj počkal, no to si děláš prdel! Ty krávo!
No jak... No... Tak ten má samozřejmě jako roli na to tam jako posílat. To je jako... A pozor, tady Progetto je taky docela jako v pohodě na to, aby jsme krásně probíjeli. To se musí nechat. Tak tady ještě jedno Egríčko, 60 TPčko. Tak hele, už bude nabito, už budeme jí nabito. A to by bylo ideálně, ne? Aby jsme vypli to 60 TPčko a ještě jako nakrmili to Echilo. To by bylo skvělý. To by bylo skvělý. Posíláme to tam. Stalo se tak. 60 TPčko, Caputo a Echilo ještě 5 kilo, ty vole, to Echilo. Ne, už zase mi probíhají ty myšlenky v hlavě, jakože Majku, 9.2, co, koupit zpátky? Ne. To, že vy tady vidím zrovna to, že Frérovi to tady jako, Frér to tady sází, neznamená, že to budu sázet já, že jo, ale jako už 5100 a to tam 100% budou nějaký jako slepičky, 100% tam budou nějaký slepičky. Tak, tady možná v tom křivíčku stále bude Manticore, jako nebylo by od věci to tam přece jenom jako jen tak jako zkusit, jako se tam podívat. Já si myslím, že nám to jako bliká v hlavě, jakože zkusit, neskusit, bude to tam, nebude tam. Pojď. Tak, Egríčko, ale to je asi jako v cejku. Bo nám do toho najde. 500, jako... Oh. Manticora. OK, takže Manticora není vlevo, ale je tam někde vzadu před náma, jak byl ten leopard, možná tak na té leně někde. Je to 6-6. Já si myslím, že bude víc nalevo. Tady si nemyslím, že bude ta Manticora. To je podle mýho jako blbost. Bude přesně jako víc vlevo. A tam jsou i spadaný, vidíte? Tam jsou i spadaný ty. Když tam sice byl ten leopard, ale myslím si, že bude tam. Tady v podstatě ho, tady by se spotnul. I když je to light, ale ten bude někde tady. Prostě tady někde bude zašitý. Já si myslím, že tady bych to někam poslal. A děj se vůle boží. Hele, letí. Tak jo, hele, musíme se... Nezapomeňte se podívat potom na výsledkách, jak to tam frérto. No ale mezi tím teda naše Ekilo. Baťák tady je nabitý a vyčerpaný. Ale oni tady jsou Manticorou. A možná popojel, počkej, možná popojel. Tak uvidíme, jestli tam nějakou tu ránu nakonec dostal. Ale vypadá to, že náš Baťák je totálně tragikomický. Protože nedokáže ani jednu ránu dát Ekilo, to si děláš srandu, ne? Tak tady je Progetto, který ještě plný. Připravený na nás samozřejmě. Pojď. Ještě pár vteřin. Cítím to. Hele, Evečko! To jsou všechno stroje, které prostě jako umí... Pojď kamaráde, pojď. Tak co chceš? Co po nás chceš? Ty vole, jo, hele. Tam to přijde. Haleluja! Škoda, že mu tam ještě nasadil, protože věřil bych. Tam jsme mega smetli. Ale mega smetli. To posílá to tam krásně, jako posílá to tam krásně. Baťák je mrtvej. To se dalo asi jako očekávat, ale mi neříkejte, že Baťák, který vyjede na Ekilo, který má 500 hápek. Jako chápete to? Jako, nevím, mě to přijde jako nesmyslný. Vždyť ten Baťák ho jednoznačně musí vysáčkovat, že jo? A ještě, dobře, on tam dostal od té Manticory, takže možná chápu, že byl trošičku zmatený a splašený, ty vole, že se tam někdo vybila Manticora, dala mu za 4 kila. Ale ona taky nabíjí relativně dlouho, že jo? Takže mohl tam krásně prostě to Ekilo vysemenit. No, trošku se teda posouváme. Tak já to malinko zrychlím. 6200 damage je nice prostě. Jakože nice. Bohužel tedy jako prohráváme. Ještě jako... Je to jako vodost. Tak, máme nabito. Progetto 65 teda dole semení. My si chceme pro toho grilla. Říkáme si... No, 500. Škoda, že to nešlo víc k němu jako doprava, ale... Bohužel. Dostával tam další necelý 6 kilo. No a teď možná je to ještě jenom o jedné ráně. Já si myslím, že to teďka bude o jedné ráně, prostě ať něco přijede. A my mu tam teda ještě jednu fouknem, no. Ale bohužel, tam si myslím, že tam se někteří nechali zbytečně povypínat, protože proto, no. To je jako velká škoda, no. I když si myslím, že jsme tady udělali velký kus práce, tak jsme prostě jenom potřebovali jako trošičku i naše, aha, my svítíme. Je to po všem. Ještě zaklikáváme, zkusíme! Pojď! Škoda! Myslel jsem si, už mohl střílet dávno, si myslím. Už mohl dávno střílet. Nakonec nás vyplo Progetto. Mohl tam ještě, myslím si, že ho mohl ještě týpnout. Už to bylo jako dotažený, nevím. Podle mě se jako lek chviličku, tak mi to asi nějak jako přišlo, ještě jak se hejmul, tak se mu samozřejmě rozměří dělo.
OK, no, tak jo, tak my se jdem podívat, jak tahle prasárna vypadá na papíře a jestli tam jsou nějaký slepice. Má tam za to emečko, tak ještě, aby ne. A Goresova medaile. Zřičte Artinu a damage se osmi minutách hit points. Aha, jo, jasně, damage. To asi mám, to asi budu mít tohle, to asi budu mít. Ale není to, nebo tím, že nehraju Artiny, tak ta medaile mi není tak známá, ale myslím si, že dva litry tam stabilizace jako mám, takže. Ale chvilku mi to zaskočilo, se přiznám. No, jdeme se podívat na toto. Má tam teda 8000. A kolik jsme odcházeli? 6, 7, 6,5, nějak tak? Jo, jo, tam jak to posílal prostě, že jo. Tam jak to posílal, jednoznačně tam padaly jako neskutečný damage. 25 kritických zásahů. Ty vole, to je jako Brutus, to je Brutus. Vypíš nám to i co to dostal? Počkej, co dostal Leopard? Pojď, počkej. A kilo dostalo? Motor, dobrý. No, tak ten byl demolovaný, to je jasný. Tady Fred dostal střelce a velitele, nepříjemná práce. Takže počkej, takže ta Manticora dostala prostě, 7253, ale dostal, takže tam samozřejmě někde byl, super, než se teda rozjel a vyplašil našeho baďáka, který nebyl schopný vyklipovat. Vyklipovat to, tady Ekilo dostalo nabíječe a střelce, Estebák, no tak ten taky jako dostal prostě přes to a tady Commander. No, musím říct, že velice krásná práce. Druhá teda taky 9-2 a tady vidíte prostě tu bídu. E50-0 a baťák. Tohle byla sešlost, nevím, kde to frajeři prostě jako vyhrávali. U nich teda žádná taky sláva, ale ty se aspoň trošičku trefovali na rozdíl od našich. Takže nám to progetto. 10-6-3, ale tak to bylo takový, víte co? Musím říct, že nice, krásný rány jsme viděli a vzrušení bylo jednoznačně. A mě to prostě, trošičku mě to prostě nalákalo. Koho to nalákalo, napište mi do komentáře, že by si opravdu taky kliknul. I když tomu můžeš měnčí odpor. Ale naláká tě to, že si říkneš, ty vole, vlastně dal bych si to taky. Ok, děkuji moc krát, že jste se koukali. Budu se na vás ještě zase příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čágo.